na teď. Čo to lidi, dneska se podíváme na... lidi. A teďka vám chci říct, že pokud dáte 10 lajků, tak napište do komentářů, kdo to byl, nějaký to jméno, kdo jste. A potom vám přineseme balíček. Jo, máme už to naplánovaný. Můžete vyhrát, nevím, my tam máme třeba nějaké sluchátka. No a právě Sony tam máme. No a ještě tam můžete vy to vyhrát 100 a tady teď budeme volat na random čísla. A pak budeme zvonit. Lidi a prostě dejte like za Je nám líto, ale volané číslo Lidi Já dáme vím. něco. Tak já ti budu diktovat. Je nám líto. Je nám líto, ale Lidi mám. Lidi jdeme. Děkuji to. Lidi právě mi to nezvedl a nevím, co mám vůbec dělat. Lidi, tak já jdu. Okay. je nám líto, ale volané číslo Mám lidi. Hej, Alfangu, pojď, jdeme. Je nám líto, ale s volaným číslem se nyní nelze. Pojď. Lidi? Lidi mám. Poslední. Volaný účastník není dostupný. Prosím, zavolejte později. Co to znamená? Další můžu už. Kameraman pomůže. Lidi, už to mám. Prosím, můžu mobil? Lidi, nezvedá to. No tak to je konec dnešního videa a pokud chcete pár 2, tak dejte like, odběr a čau.